Ahoj. No tak tomu říkám výmluva, panečku. Ono už je úplně jedno, jestli vám dávají oblíbený fotbal, anebo tenis, anebo hokej, anebo oblíbený díl seriálu, kde se máte dozvědět, jestli se konečně vezmou, anebo nevezmou. A nebo jestli máte konečně volno, abyste se podívali na svůj oblíbený film, protože na něj teďka máte chvilku času. Mimochodem já na tenhle točil ho můj muž a já jsem v něm hrála, takže kdyby náhodou, klidně mrkněte. No ale i při tom všem se dá cvičit. Takže my tady spolu dneska pozvedneme gaučing na další, vyšší úroveň. Budeme potřebovat gauč, telku, dva malý polštářky a takovouhle věc, který já říkám mistička hříchu. Tam já si sypu všechny svoje nejoblíbenější dobroty. Vzhledem k charakteru toho cviku, který s tím budeme dělat, tak je lepší mít ty dobroty zabalený. Jdeme. Začneme tím, že se posadíme na gauč, dáme chodidla pod kolena plus minus pravý úhel, kostrž dolů, temeno nahoru, do každé ruky chytnu jeden z těch malých polštářků a začnu s nimi opisovat nejprve malé kroužky a ty kroužky potom budu zvětšovat. Děláme to proto, abychom posílili svaly paží a taky ty svaly, které nám drží ramenní kloub pohromadě. Tak, ty kroužky postupně zvětšujeme, až je zvětšíme úplně, tak je pak začneme zase zmenšovat a potom půjdeme totéž na opačnou stranu, děláme to v bocích, aby nám to nebránilo ve výhledu. Polštářky dan. Jdeme na mističku hříchu. Tu si vezmeme. A její obsah si takhle vysypeme na zem. Mističku položím a pak střídavě jedním a druhým chodidlem nabírám její obsah zpátky dovnitř. Co si tam naberu, to si můžu sníst. Proč to dělám? No dělám to proto, abych si posílila všechny ty svaly na chodidlech, který utváří klenbu. A to je děsně důležitý. A je to. Teď přichází moje nejoblíbenější část, když si vezmu polštářek, sednu se svou miskou, natáhnu nohy, vezmu si tyčinku, sleduju dál, a přitom začnu kroužit nohou. Kdybychom leželi trošku líp, tak bychom tím posilovali i břicho. Takhle ale posilujeme, a to taky je důležitý, vazy, který drží kolenní kloub. Takže na jednu stranu, pak na druhou stranu, pak druhá noha, to tež. Tak, já jsem hotová. Výmluva zbořená. Pro tento týden mám odpracováno. Těším se na vás příští středu, protože středa cvičit je třeba. Zničíme další z mých výmluv oblíbených a kdybyste neměli co číst, tak se mrkněte na můj blog www.lenkahluzová.com a já se na vás moc těším. Čau!